Tak dámy a pánové, vítejte u dalšího videa. Už se mi podařilo rozchodit ovladač, ten Xboxový, k obrazu svému. Takže, když tady ukážu ten kód, který je tady, joystick, využil jsem ten kód, co tam byl předtím. Co jsem zjistil, tak, že ty dvě páčky toho joysticku, tak se ukládají tady do těch indexů Axis. V podstatě první dvě axis je levá páčka, další dvě axis je pravá páčka, potom další, jakože třetí a čtvrtá index toho pole, tak je pravá páčka, pak jsou tam pátý a šestý, tak jsou tady ty páky vepředu, který nepoužívám. A mapuje se to na 0,1 a ještě jsem si to dal takhle hezky vizualizovat, ať vidím v podstatě, jak kdybych to ovládal na telefonu. Hodně podobně, takže když to pustím, tak mám tady, jo, toho červeného čtvrčku si moc nevšímejte, ale tady mám spíš to zelený dole, levý joystick, pravý joystick, a tady vpravo mi lítají hodnoty, na které jste teďka nastavení. Jo, vlastně to nejsou, to jsou maximální hodnoty. Tam je. To jsem si zkoušel najít, jaký to jsou maximální hodnoty, jestli si to dobře pamatuju teda. Tak. Takže takhle vypadají ty joysticky. No. A teď jsem s ním dostal spokojený a dá se to hezky použít i ten vizualizer i pro VSAD někde dál. Takže to je asi všechno. Tady není potřeba nic víc ukazovat. Takže mějte se krásně a zase další video někdy bude.